Dobrý den, přátelé. Pojďme se podívat na peníze, jak s nimi pracovat. Proč je důležité se podívat na peníze z hlediska e, ekonomických cyklů a jak s ním pracovat? První je, co je to diverzifikace. Je to rozdělení majetku. Je to způsob, jak pracujeme za svými penězi. Mnoho z nás má nějaký běžný účet, stavební spoření, penzijní připojištění, případně akci dluhopisy. To je to první, to je to modré, to jsou finanční produkty. Další část nezbytné jsou nemovitosti, pozemky a byty sloužící k pronájmu. A třetí část jsou fyzické komodity, například zlato, stříbro. Kde máte vaše peníze dnes? Proč je důležité takto rozkládat svoje peníze? Je to z důvodu, že ekonomika se vyvíjí v cyklech, v takových vlnách. Někdy se daří akcí nemovitostem, to jsou ty dvě vlnky, a pak se tato ekonomika dostane do poklesu a vzrostou komodity. A my jsme měli několik růstových období na akciových trzích a několik na komoditách. A oni se vzájemně doplňují. Co to znamená? Když nám vzrostou akcie, klesnou nám komodity a my můžeme nakupovat levné zlato stříbro. A naopak, když akcie propadnou, prodáme zlato stříbro v portfoliu, můžeme koupit levné akcie. To znamená, co je Levné nakupuji, drahé prodávám, je to jednoduché. Ale je potřeba se v to zorientovat a je potřeba se o to zajímat. A tady opravdu vidíte, že například na těch akcích se dávali, dali vydělat veliké peníze v roce 2011 až 2018, což 44 A ve zlatě jsme třeba v období 2007 až 2009 vydělali 49 a dokonce do roku 2011 180 Víte, kolik to bylo ve stříbře? Dokonce 400 Co to znamená? Když se propadly v ekonomické krizi akcie, tak nám rapidně vzrostlo hodnota zlata stříbra a doplnila nám ztráty v těch akcích. A tomu se říká pracovat s penězi. To znamená, to je, ta, to je způsob, jak pracovat se svým majetkem. A proč změna a přeskupení majetku? A proč nyní? No, protože v tuhle chvíli se dostáváme do situace, kdy máme uh, velké dluhy České republiky, státní dluhy. Ale ty dluhy nejsou jenom v České republice, oni jsou ve všech západních zemích. A jsou dneska tak veliké, že ty státy nejsou schopny ty dluhy platit. To znamená, že nám vlastně klesá hodnota těch produktů zasažených inflací právě díky těm dluhům se tiskne mnohem víc peněz, ale klesá nám jejich hodnota. Co se děje s hodnotou těch finančních produktů, například stavebka penzíka, klesají. To znamená, nechám peníze na účtu, nepokryjeme inflaci, úroková sazba. Je potřeba se na to podívat tak a ty peníze rozdělit jiným způsobem. Například dát něco do těch komodit, které jsou stále ještě za rozumné peníze. Tady vidíte ty dluhy, je to opravdu otřesné. Vidíte, že Amerika dneska dluží víc, než kolik je schopná vyprodukovat celá ekonomie. Proč? Je to jednoduché. V té poslední krizi 2008-2009 museli udělat to, že natisknou třikrát víc peněz, třikrát víc dolarů, který není vůbec ničím krytej, aby zasanovali, dostali peníze do oběhu a srazili úrokové sazby, aby stimulovali ekonomiku levným půjčkami. Co to způsobilo? Bublinu na nemovitostech, bublinu na akcích, vidíme to dneska. A myslíte si, že ostatní země to dělají jinak? Vidíte tady ty grafy těch ostatních zemí. Evropská unie, Spojené království, Čína, Brazílie. A jak jsme na tom my, České republice? No, není to moc žádná sláva. Náš státní dluh je rostoucí. Ale jak má vypadat dluh? Dluh by se měl splácet. Naopak, roste. Kam to asi vede? No představte si situaci, že třeba s penzijní fondy dávají peníze do státních dluhopisů. To znamená, každý občan půjčuje státu. Taky podle toho vypadá ten výnos. Je nulový nebo lehce záporný. Tak nevíme jestli je tohle cesta, jak přijít k penězům. Ale nemyslete si, že na tom ostatní země jsou mnohem lépe. Například Německo. Ve Švýcarsku, v Japonsku mají záporné úrokové sazby na dluhopisech. Co to znamená? De facto vám vlastně nedají peníze, naopak jim musíte vlastně dát víc, to znamená, oni vám strhnou víc, než kolik jste do toho dali. Tak to je úplně nepředstavitelná situace. Nelogická, jo? Kdo by půjčoval někomu peníze na výnos a on mu vrátí míň, strhne mu vlastně. Je to situace, která tady historicky nikdy nebyla. Může tohle vést opravdu k finanční svobodě, prosperitě? Ve Spojených státech, výnosy dluhopisů. Podívejte se na ten, na ten graf. Trvalé klesající výnosy státních dluhopisů ve Spojených státech. Ten státní dluhopis je vlastně nejcennější věc v aktivech bank dneska. Má to hodnotu 3A, co to znamená, že to je oceňováno nej, nejvyšší rating. No a vemte si, že ty státní dluhopisy ve Spojených státech dneska nenesou víc než 2%. Inflace je mnohem vyšší. A podívejte se, jak jsou na tom dneska akciové trhy. Standard Poor 500. 500 největších amerických firm za posledních 150 let. Vidíte tam ty červené tečky. První je hospodářská krize v roce 1929. Propad akciových trhů. Černé pondělí. No a kde jsme dneska? Jsme na bublině, jsme na maximech. Co se může stát? Co asi může přijít, když takhle dlouho rostou trhy od roku 2008 -2009? V minulé krizi víte, o kolik poklesla hodnota akcí? Až o 60 Co to znamená? Ty, kteří měli třeba podílové fondy, to dobře vědí, že najednou měli o polovičku majetku méně v těch podílových fondech, kam si spoří na penzi. Je to cesta, jak si přijít k penězům? No a podívejte se, od roku 1993, tady to vidíte ještě na detailním grafu. Není to vůbec růžové, ty akciové trhy jsou napnuté, jsou na maximech. To samý technologický sektor. To jsou technologické firmy v Spojených státech. Microsoft, Facebook, Google. Ty hodnoty jsou na několika násobcích původní hodnoty z roku 2008, po je potom propadu. A jak si stojí nemovitosti například ve Spojených státech za 30 let? Jsou trvalé klesající úrokové sazby na hypotékách. Což o to je to dobře pro toho, kdo si chce pučit. Otázka je, kdo si pučí, když je takhle levný úrok. Právě v té minulé krizi si totiž pučili lidé, kteří neměli mít ten úrok, tu, tu půjčku, protože by ji nesplatili. To znamená, ty nízké úrokové sazby vedou k nerovnováze, v pokroucení trhu a k tomu, že pak se najdou ti, kteří ji nebudou platit. A jak jsme na tom u nás v České republice? Nepodobá se to nápadně tomu hypotečnímu trhu, který byl v Americe? Na jakých hodnotách jsou u nás nemovitosti? Tady vidíte vývojce nemovitostí po krizi ve Spojených státech. Ten graf roste dál, ale podívejme se na vývoj hypotečních sazeb v České republice. Hypoteční sazby narazily na nějaké si pomyslné dno a začaly růst. V současné době se pohybují kolem 2%, 2,5%. Otázka je, co to znamená. Mnoho z nás si půjčovalo na ty hypotéky za 1,5%. Až bude ta sazba 4-5%, která je férová sazba pro banky, jakým způsobem vzrostou náklady na tu hypotéku. Zkuste si to spočítat dá do kalkulačky. Protože mnoho klientů najednou může mít splátku o 5, 7 až 10 tisíc víc. Otázka, jestli má rezervy. A mnoho, mnoho lidí si kupovalo ty byty na maximálních cenách. Tady vidíte vývoj cen byty v České republice od roku 2005. Praha je samozřejmě nejvýš. Otázka je, jestli je tohle to už unosné. Jestli protože většina normálních lidí si už v Praze to bydlení nemůže dovolit za těch podmínek. Otázka, co bude následovat. Slýchávám, že ceny porostou, nebo že už to nikdy nepoklesne. Opravdu si myslíte, že je to takhle únosné? Co mě vede k tomu názoru, že poklesnou i ceny nemovitostí v nejbližší době a akciových trhů? Je to tento graf, já se odrážím z, z amerického trhu, potažmo z našeho, protože u nás ty nemovitosti vyrostly velmi. Tuším, že jsme jedna z nejrychleji zrostoucích cen nemovitostí, třeba z Praze vůbec celé Evropě pomalu. Tak dneska máme akciový trhy na bublinách, nemovitostní trhy na bublinách. Otázka je, co bude následovat. Podívejme se například na komodity, jako je zlato. Zlato je zajímavé v tom, že se pohybuje přesně naopak než akciové trhy. Příklad. Dneska máte unci zlata k nějakému Dow Jones indexu na nějakém poměru a když vidíte tu horní čáru, tak tam je vlastně tam je zlato. Zlato drahé a bylo by ho potřeba prodat a dole je opět naopak vlastně jsou akciové trhy po propadu, a je potřeba nakupovat akcie a zbavovat se zlata. V současné době jsme v nějaké situaci, kdy se pohybem kolem toho mediánu, tudíž zlato je stále ještě vůči akciovým trhům v poměru tak nastaveno, že ten poměr je dneska stále ještě výhodný vůči zlatu. Když se podíváte od roku 1970 do roku 2018, vidíte tady zrušení zlatého standardu. Co to bylo? V roce, 2000, v roce 1970 to šlo v Americe k zrušení zlatého standardu. Americký dolar byl vázán na, na zlato. Prezident Nixon to zrušil. Cena zlata zrostla o 2400, neužítelných 2400 Proč? Většina zemí nevěřila, že dolar je schopný být rezervní měnou místo zlata. Poté ta cena skorigovala. Pojďme se podívat na vývoj po roce 2008-2009 u nás ve Spojených státech. Tady vidíte, že cena zrostla někde na 1800 dolarů za unci v roce, tis, v roce 2009, pak poklesla a očekává se, že tato cena dosáhne nějaké hranice, když přidáte tady nulu, tak až 8500. Protože když toto zvětšíte proporcionálně k tomuto, tak vám ta cena vyjde až 8,5 tisíc dolarů za onci. Proč? Protože se tam samozřejmě promítne vysoká inflace z nehodnocení a tisk peněz. Pojďme se podívat na poměr zlato stříbro. Velmi zajímavá věc je stříbro k investici například. Je velmi podhodnocené. Jeho poměr má být 1 ku 16. Co to znamená unce zlata 31 gramů versus unce stříbra? Víte, jaký je dneska poměr? Ten poměr je až 1 90. Co to znamená? Stříbro je velmi levné. Očekává se u něj růst. Srovnání k tomu poměru, ten, 16, ten poměr 1 16 je poměr v zemské kůře. Dokonce se tvrdí, že zlato je, že stříbro je vzácnější než zlato. Je to průmyslový kov, má tisíc uplatnění v průmyslu, a dá se koupit velmi zajímavých zajímavé ceny. Vidíte tady tenhle ten graf. Co ten graf značí? Je to objem stříbra, které kupuje jedna z největších bank JP Morgan. Nakoupila neuvěřitelných 139 milionů uncí. Co to znamená? Oni, když zlato bylo na mak stříbro, když bylo na maximum po krizi, tak neměli žádné fyzické stříbro, pak cena stříbra rapidně klesla na 15 dolarů. V tu chvíli oni nakoupili postupně 139 milionů uncí stříbra. Proč myslíte, že to dělají? Mnoho odborníků tvrdí, že se připravují na další finanční krizi. A vývoj měnové báze. Proč se toto všechno děje? Nejsou důvodem jenom velké dluhy států, ale je to velké množství nekrytého dolaru v oběhu a jiných měn, eura i české koruny. Podívejte se na tu zelenou křivku. To je množství dolarů, které bylo vytištěno. Vidíte rapidní zrůst objemu nekrytých peněz, dolarů v objemu. Naproti tomu dole vidíte cenu stříbra. Neporovnatelně mnohem víc ne, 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 ničím nekrytých dolarů versus pevné, mě, pevné skutečné měny, skutečných peněz zlata. Co to asi znamená? Jakou hodnotu může mít dolar v krizi? Jakou může mít zlato? Přátelé, Důležité je se zamyslet, co mohu udělat proto, abych se mohl připravit na tu případnou krizi, na to, co může přijít. Jsem na to skutečně připraven, kde mám svoje peníze. A otázka je, jste připraveni, nebo vás to zaskočí. Jste schopni jít do akce? Jste schopni se vzdělávat, zajímat? Závěrem vám chci popřát, abyste skutečně se připravili včas. A třeba z jedna z cest může být vzdělávání a akce, na které se můžete přihlásit zde pod tímto videem. Děkuji vám za pozornost a těším se na setkání.